Čau lidi, dneska jdeme hrát Fortnite, teď dal tady Tomáš pan výhru. A... První místo. No, první místo, to je prostě výhra. Akorát tam nevzal korunku. Čučuní mám. No, má čučuní. Dívejte, tady mám kočičku, dívej. Dobré. No nic, tak ty se asi moc nechce úplně. No, akorát je škoda, že nevzal korunku, no. No, kdyby jsi ho vzal, tak máš ven s korunkou. No. Ale nevadí. Ale nevadí, teď budeš mít korunku. Bude po tobě celý lobby. Tu korunku asi nezískám žádné tady. Já to získám maximálně tak, že když někoho zabiju. No a teď budeš mít korunku. Nemám korunku, ale možná budu mít teď. No budeš umět. Co to je business? Máš gladiák, ten pěkný. Co to je? Tak gladiák. To nechci. Aha, mě bolí ruka. Tak jsem podběrák. Jaký podběrák by to byl? Abyste mohli podběrám. Ježišmarja. No, dobrá. Kdy mám vzít podběrák? Doma. Nevím. Mě podběrák nemám. By taky ne. Zavři dveře. Zavírám. Kapučinu. Bobek. Víš ne, ta pohádka Bobek. No tak oni... Kolik byste počítali mají roku? Bobek? No. 5. Tak proč si sakra hledali práci? No tak 10. Oni si doma hledali práci. Tak 7. No tak 7 v práci. Jakože pracovat v 7 to je celkem blbost, jakože přímo pro prachy. To je jedno, kolik máš roku. To je úplně to stejně, to je úplně to stejně, jak kdybys řekl, že jedno, kolik máš roku na řidičák. 5letý děcko za volantem. Ano, můžu hrát jak se to jmenuje? Když máš 1 rok, tak v 1 roku hrát telefonku. No jako to je celkem nereálný. Jo, no. Reálný to je. Reálně. Bom. Zadek. Představ si komentátora. Zadek. Víš ne, co bys řekl? Co bys řekl v televizi, kdybys byl? A někdo by se mě na něco ptal. Jako já? No. Zadek. Taky. Já nemám prdel. Zadek. Chceš něco říct? Co mám říct? Nevím. No. Víš, Tome, víš, jak jsi říkal, že máš Battle Bus? No tak teď v něm letíš. Jo, no. Tak jako jestli ho řídíš, tak máš ten Battle Bus, že jo? Tady to je. Kde, co hledáš, ty Towers, nebo to má toto Town, to už asi úplně nenajdeš. Ne. Kam já doufám, že chcípne, že hnedka. Proč? Že je tam ještě 99 lidí, ale. Počkej, jak nemohu, vlastně, jak někdo teď mohl chcípnout. No vlastně nemohl. To je to. Na No, full damage. Jak chceš chcípnout s gliderem na full damage. A že to plně, že letíš nahoru a poskočíš. Pane bože, však nikdo ještě nemohl dopadnout. Ale come on. Bro. Ježišmarja. A dobrý, máš Chci metky. zahrát. Basketbal, no, tak vem ten míč a budeš ten míč po někom házet. To bude ubírat 1000 zápeček. S ničím celý. Ty kráso. Co? Ty do toho basketbalového míč kopl? Co? No? Jsem někam u Messi teďka už. Nás s tebe Messi. A tady někdo chodí, takže bacha. Ale já nemám ani Tak si sežer ty rukavice. Co tam byly? ty rukávky. Já zdrám do rukávku. Kámošek tam měl tu 30 tunový rukavice. Posral.
Ale tu nic není, chápeš to? Já tady odjedu tady tím autíčkem. Brn, brn. Brm, patapím. Brn, A tak čau. Čau, já to tady líbuju. Tak čau. Tady se mi nelíbí. Víš co, tak to je... Já jsem si přesedl, co to je? To jde přesedávat. A proč jsem si Protože jsi... Koho si to čuje? Protože jsi kačena. Co? Kamo, čestka. Oh! Je to celkem blbě vidět, měl by si pořídit nové mobil. Tak jako když... Ježiš, yeah. No já jsem ještě si nenaučil řídit. Ale někdo mě snajpí, nebo co mi dělá. Tak kámo, tak proč jsi zase přesedl? Ty jsi taky retardovaný. Ale mě to nejde, protože já si nejsem volant, že? No, ty si myslíš, že máš volant v kufru Jo. a pedály? Třeba jo. Vím, jak jsme hráli tu no neumím mluvit, musím se naučit mluvit. to Jak jsi jsme hráli znala. tu hru na Robloxu. Jak jeden dával plyn, brzdu a Jo. jeden zatáčel, tak to bylo extrém. No, tak teďka to pojď hrát. Tak teď, ale to tady je zbraň. jdem blokáda, ty máš zbraň. A nahoře je Česka. Tak tam jedu. Ale tady nahoře! Jo, tak tam nejedu. No, jak tam chceš vyjet? Jsi taky retardovaný. Tady, vole? Je, to prostě zní, že? To prostě zní, že? Ale to už mi to začíná se rádat. Myslíš, že to bude dobré? Co? Čau lidi, tady. A co to zbraň, ale? Jako, to je hlavní, co chci. Však máš, vem si ty kosti a hodě pod sebe. K čemu? Co se stane? Zabij tě to. Fakt? Jo? Tak to nejdu dělat. Škoda. Jak to dělal? Ale někdo mě tady zabíjí. Však Ne, se tak tě- řeknu, ne? Aha, ty to slyšel, že... A počká, já se musím naučit počítat. Ale já jsem pochcenej. No, tak to je tvoje věc, běž na záchod, ne? Kde je záchod, tady hledám po celém barák. To je banka. Tak po celém bance. Tady asi úplně záchod nenajdeš. Co je za banku? To máš týpka, Co to je za bombokládu? ty jsi bombokláda, On mě chce zabít. ty jsi pan Kačer, Donald. A ten kačer Donald mě chce zabít, chápeš to? Ale ty jsi Kačer Donald, typni. Já, teď hraju já. Ten kačer Donald mě zabije. No, tak na ty Donalde. Ale tam teď sedím já, teď mi pěkně pust. Jak si mám sedět? Já nevím sedět. No, tak to je tvoje věc. To už můj problém není. Bronz 3. Ježišmarja, ty jsi dostal -3. Plus. Ne, minus tam bylo. Jak to natačíš? Nejezčí, protože já ještě nebudím sedět. No. Jo! Kamu, jak propadl. Ježišmarja, tak typek totální NPCčko. To je za židlo. Počkej, já to budu držet, že? To není židle, to je NPCčko. Ale já to musím... Však ty jsi na NPCčku. To je perfektní natáčení. NPCčko? Tak. Takhle se to musí dělá? vyřešit. Jo, že jsme potkali cheatery. 3. Já jsem potkal 2. A já jednoho. Dohromady je to 3, jestli se naučil počítat. No, to jsem se taky naučil počítat. Akorát jsem to zapomněl. Je. Půjdu znovu do první třídy, se budu učit a počítání do 10. A do kolika tě umíš teď? Do 5? Já ani počítat neumím. Napočítej mi do 5. 3, 20, 22, 85, Kačer Donald, nevím. Neumím počítat. A teďka je 5 už. Ne. Jo. Kamo, co to je? Za 100 let je 5. Kamo, protože je to černý jak ty. A proč je tady banán? Big banana. Po kapučínu. Vidíš, takhle to můžeš vyřešit. Dobrý, počkej, já ti jdu hejtit, ne? Tam. Potančit. Počkej, já si tady jenom něco udělám. Ne, já jsem podr, tady nemám. Díru do zadnice. No teda co? Co jsi Co udělal? Já. Nic. No, to je ten problém. Nic neudělal. Už tam letíš battlebusem. No, to je můj battle bus.
A už jumping ne. Jak se točí ten Battle Bus jak kača v baní. Protože ty se točíš. Ty se točíš. Já se Ty klesáš do židli. Já se zvětšuju. Oh. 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 Tome, řekl ti někdo někdy, že seš, nevím co? No, že jsi v pokoji, to taky? Kam padám? To mi teda nikdo neřekl. Co v pokoji? Já jsem ti to teď řekl. Takže ti to někdo... Někdo? No. A ty jsi v pokoji? Jo. Tome a řekl... Tome? Kamu tam jaký skinu velkou. Tome? Tome? Co je? Nic. Rudo? No, teču. Na mě už něco dělají. Já jsem taky úplně retardovaný. Nějakou. Svatou. Sám jsi svatý. Teda ne, já jsem svatý, ne, ty nejsi svatý. Ty nemůžeš být svatý, protože, víš proč? Protože já jsem ti to řekl. A co řeknu, tak to platí. Aby mezi náma bylo jasné. No. Máš? Ježišmarja. Co to bude Jedu za rally. Co to bude za maso? Jsi žáfam. Kam? Pojď sem strej do kvadre, nebo jak se jmenuješ. Kvadre? Jo, jedu kvady. Kvadrilion. Pojď zabij ho. Kámo, tuž to by se pro mě mohlo líbit. No. Ty vole, to je blbé. Ježiši. No, Počkej, nebyli jsme na stejném místě? Jsem taky byl na 70 něco. já nejsem rozehraný. Já jsem taky nebyl rozehraný. Jsi maximálně rozehral tak co? Co ty božku starý? No, To je prohraješ. bezďák prostě. No, že tady ten bezďák už prohráte. No však jo, však nedávím. Tu totální péči. Co to je za bezďák? Však střel. No, nečí. Jsme bezďák. Asi bezďák, Gaspol, ne Lukáš, Kněter. Bra. No, takže teď ten Sápiček prohrál, takže už to vývuje. No jo, mimo to. Za 5 hodin. Za 5 hodin. Protože bezďák. Za 5 hodin mu dojde elektrika. Komu? Tomu bezďákovi. Počkej, vlastně kde vůbec je na elektriku. Víš No. co, no čmajzl tady ty typce. A ona měla taky elektriku. Asi. Měla elektrickou postel. Na co? Nevím. Na spaní. Řekl ti někdy, Tome, řekl ti někdy někdo, že postel na spaní. Jo. Ty, teďka. Řekl ti někdy někdo, že potřebuješ jíst? Cože potřebuji? Jíst. Jest? Jezdí nebo? Jíst, jakože jíst. Jíst? Jakože mám někam jít? Jíst. Čumte, co má za retardovaný počítač. Že někam mám, Bobek, tam vidíte. že někam mám jít? Ne, že máš jíst. Jakože rvat do sebe pizzu nebo něco. Nevím, jak to je, ale nemyslím si to. Kámo, víš, co já se jdu smažit? Já si smažím Kapukavičino. Já si spadnu. Jube. Co? Co je jube? Já jsem ti rozuměl lobe. O, kapučino. Ještě jenom chcípneš a už tady prostě... A už mám 2 chcíp. Jednou jsem chcípnul. No a ještě jednou chcípneš a líbnem tady toto video. Protože Jsi gay? Protože to potřebujeme. Co? No já to nepotřebuju, ty to potřebuješ, nebo nevím. O, epika! A víš co? Zadek. Já jsem ve Fortnite lepší než ty. No to určitě. No protože ty první hru nedal ani jednou win a já jo. Víš, kolikrát já jsem dal win? Jednou. Víckrát. Tak 3000 miliardakrát. Já jednou.
No a to byl pouhej vin s korunkou ještě. Ale kámo, to nepotřebuješ, vin prostě stačí. Vin s korunkou je lepší. Vin stačí. Vin stačí maximálně tak tobě. No, mě jo. Ale mě ne. Můžeš to To krásně čapďák. Co ten tady dělá? jako jumping. Jumping? Co? To je jumping. Nevím. Zadek. Je, teď jsem objevil. Co dělám? Co je to ti skopit? Co? Nic. Počkej, vlastně mi natáčíme, že? Jej, tak já štírám YouTube ban, tak moje vina to není. Co teďka to hraje? Však já jsem nic neudělal. A kdo to udělal? Já jsem si jenom vstoupil k žabičce, abych ji pohladil po hlavě. po zádech, no. Abys pak na ní mohli skočit, že? No, Abys mohli na něj jezdit, že? no, však ne asi po vodě, všude bych na ní jezdil. Jako loď. O, máš kostičku, pojď si to pod nohy. No, to děláš ty. No, ale to Ups. Ty vole, tak to si znovu pod nohy. Pes? To je jaký superhero, ne? Já mu střelím palici. Má hlavu. Ježišmarja, co dělá? On skáče mu, kam letí. Počkej, já On to úplně líbil tady tu hru, ne? On už nechtěl asi fighty. Nechci něco zkusit, dívej. Ne. Když se ho zabiješ? Aha. Však třeba jsem si jenom čapla, aby ho mohl pohladit. Jo, ještě ze zbraní, že? No, však pohladil ho trošku zbraní. To je jak když jsem přišel k tobě dom. A udělal co? Počkej, Čau, kámo, jdem hrát? já jsem to mal... Takhle bych přišel k tobě. Čakám, že... Ale však já jsem na něho nevěděl. Kámo, to funguje. Takže tě jdu zabít. Ne! Zavolej tě prostě někdo polikaci. Au, moje uši. Já jsem to střelil. Do nikam. Jo, to mě střílí. No tak to úplně nefunguje, když to nestřílí, ne? Já to nemám naboje. Tak ty jsi úplně retardovaný. No tak je tam hlavně ani nedávej. Protože mi střelíš palici. Co? To je styl, ustřelit někomu palici. Ty krásný, kdo je? Je, tak tomu taky ustřelím palici. Počkej, já tady zatancuju. Co ty nejdu a kačku. Víš co, tady tím tančím. Dej game over, tam napiš. Game over. Mě za ní šutijou. Aha, já tam jít. Ty krása, který bubič. Teda co? Game over. Já jsem mu tam prostě napsal game over. Jsem se fakt nesral, to teda by. Jsem se fakt nesral. Kamo, já jsem neměl přebyty. Tak jdem to tam hezky dát. Já normálně neumím hrát Fortnite. No. Když to hraju víc než ty. Ale čum, já jsem ti získal server jsem ti říkal. Server jsem ti říkal, nebo co? To neumím mluvit. Já neumím mluvit. Jak se tam dá? Jak? Kámo, já se nemůžu trefit do dí. Ježišmarja, ty jsi taky úplně... To je tím, že já nejsem rozehraný. To určitě. Ale vážně, já nejsem... No, pojď tam a dostaneš Ještě k tomu řekni. To byl cheater, jo. Nasi! Kámo, Co to je? můžem to celý. Ty taky posletovali. Tam prostě hodí. Tam prostě Ježišmarja, vidíš? To je cheater. Co? Jo, dám si TikTok. Jak si TikTok. Ty krásný, to je taky blbý. To je taky tady ten typek.
Ježišmarja, ten týpek je totálně slepý. Já tě asi postřílím. No. To můžu. Zavolej do policie. Proč? Protože můžu. Něco ti spadlo. Co to asi bude? Tik-tak. Kačer to bude. Kačer Donaldek. No, Kačer Donald. Ne, Mickey Mouse to bude. No, vysyp si to do pusy. Ale čum? Battle Bus máš. Tady. Nemám žádný Battle Bus. Jestli teď nedám win, tak dám win do rakve. To znamená co? Že chci pnout. Aha. To dává smysl, ale Je ten týpek jak líže. to bude fakt dobrý úplně. Jak vypadají kuličky. Ne, kuličky, co? Děj. Co ti je? Já jsem tady něco snědla, jsem si myslel, že to je toto. Myslíš Lindor? No? Lindor je já nemůžu mluvit. Už tam jde vidět, že ty za chvíli zabijeme. Ne, on už špe. Ty máš špé, tak jsem nevěděl, tak to díky za nápad. Kámo, tady kuličky jdeme se na Na srazu. No už je tam jenom jedna. Oni ti asi spadli, víš, oni spadli sami. To má? Nic. Jo. Nic. Jo? Nic. Na srdce. Nepomoc. Nemám zastrčen. Battle Bus. Ale čekej, to je na prd. Super chicken banana. Banána. Máš prd, teda co? A tam budu rozdávat 3 dny, ale. Kaka. Nemáš po mně střílet. A já, když to ani No, to je ten. Ty krásná, mám blokádu. A to musí rupnout, aby to fungovalo, kápeš? Hej, Tome, Ne. nevidíš tady nějaký rozdíl v těch barvách? Nevidím. Já právě ne. Tak já si těžím zelený. Zavolejte mu pracovníka, aby to potřebuji odpravit. Jakýho pracovníka? Tému pracovníka. Ty jsi tomu pracovník. Tak to by se Kamo to máš s tému? Nemám. Mám z Já? Vyšehradu, víš? Začíná se sledovat. To si vidím z okna. A já za to můžu. Jo, můžeš, protože ještě jsem tě nesměl zabít. Teda, co ne? Co tady stavím? Všechno si rob... A počkej. B. To nejde strčit. Mňam. Tak víš, chápe, že to do té díry nejde. Píchnout. Co? Píchnout. Takže píchnout tak jedno. Víš, co nám řekla Logajová? My jsme se ptali. Jo, my jsme měli Logajovou. My jsme se ptali, jak jakože... jakože pích? Jakože píchá, jestli píchá nebo píchá, jakože takhle. A ona, jakže píchá, jakože... Neřekl. Ty víš jak? Takže, nožem? Ne, ale ona jakože píchat, jakože myslela, jakože ona to asi myslela, mysleli jakože, jakže jelo třeba a píchá jakože víš, ne. No a ona řekla píchat, jakože prostě někoho píchat. Jako katanou? No to nám neřekla. Takže my jsme si s ním dali totálně jakože píchat, jakože někoho píchat. Tak ho popíchej, vole. Co? Já jsem na to moc mladý, ne? Já jsem mladý na to, já jsem co? Ne, ty co? Já jsem chcípl. Tímto jsem ho zabil. Oh yeah, on mi zabil, to je zlý.
Jo. Já jsem neviděl, že to je tak tvrdá. Jak to je z plastů. Ty jsi železa. Ty jsi teď železo. A teda co? Ani jsem neřekl. Cappuccino, assassino. Počkej, víš co? Nevím. Tady už, počkej, já si to vezmu sem. Au! Tak si tady píšeš. Proč mě zabíjíš? To nestřílí. To jede dolů. Cappuccino, assassino. Čum, čum, nikdo už se tady nedostane. Co tady? Ale chápeš, že já to mám čum. A čum, chápeš, že jsem to tady úplně pořádně zazdil? Když to mohl zazdit, když to jdeš tam ty. No, já hraju zíbíčko, že? No, tak jak jsi to mohl jako zastavit? Ček, dívejte, někdo poleze. Hello, někdo to zastavil, to je cheater, hned mu dejte ban? No, jak jsi to zastavil? Nevím. Jak jsem to zastavil, jak přemýšlím a nevím. Tak třeba jak Kačer Ronald. Já to můžu strčit ten východ. Východ? Východ? Co? Jsi to právě řekl. Jaký východ? Já jsem tady východ. Tak co? Už to zaves. Už to ruplo? No. Ruplos? Neruplos. Protože to je borec. Ale když chápu, že kdyby to ruplo, tak by to bylo dobrý, že by to střílelo. No to by bylo špatný. A hrál bys asi na Fortnite The Playera. Já tady udělám úplně Kamu, já jsem se odpálil do stromu. Ty vole. Tady vůbec by se odpálil do stromu. Cappuccino, assassino di rivali. Co meleš? Cappuccino, assassino di rivali. Zadek. Orgele, orgele. Ne, mně se to vybilo. Co, mobil? Ne, ty se vybil. To nevím, že máš mobil. blbec. Ne. Ha, já jsem se normálně lekl, že ty mě kam tady budeš hantit. Já chápu, že já to vám chci dát. Ty to vlastně nechceš dát, jo, ale já to vám chci dát třeba. Jako to zajímá. No mě? Ale mě ne. Počkej. Já jedu. A já jsem vyskočil. No radši nic. Já mi vyskakuješ. Protože jsem retardovaný. To máš problém, nebo cože? Dobrý to nedává fol. Brr. Brr. Co má? Rudo? Nic. Rudo? No, Jak se máš? špatně. Jo. Protože jsem blbej. Proč jsi blbej? No, Co? nevím. Jsem stejně, ale zase tady někoho jinýho. Nikdo, kdo není blbej. Tady blbej se tady udělal. Tady někdo chodí. Ty říkáš, že někdo jiný než ty, tak není blbej. Tady blbeček to je střelil, tak co to je? Jo, přesně tak, to jsem celá já. A ten blbeček mě ještě ani jednou netrefil. No to bude smůl. Mě nikdo zabít nebude, protože já umím hrát Fortnite. A hraju ho all night. Tady blbě mě tady označil. Co? Ne, počkej. Ne, kámo, to bude bolet. Aj z 5 metrů to bolí jak prdel. Nebolí, ještě když nemáš žádný tepla. Tady blbě. On mě píchá. Tak ty máš ale štěstí, že jsi to bloklo. Čo, zkusil vystřelit někdo. Jo, ty počkej. Ne, ale na mě ne. Aha, já jsem chtěl střelit sem. Zkus třeba na zem. Se bloklo. Blok i... Co? No, že ale to byla třetí smrt. A nic, tak čau. Tak.
Čau. Já se nerad loučím. Čau. Čau. Počkej, kam jedu? To nikam Čau. jedu. Tak čau lidi.